Kdo je to ten Karel Drda, o kterém pořád všichni mluvíte? A jako, on ho neznal. Mohl by si svými slovy říct, co je to Karel Drda? Já se mi líbí, že si to uvedl zrovna jako, co je to Karel Drda. Mně se hrozně líbilo, někdo, já teda použiju slova nějakého člověka, jehož jméno si bohužel nepamatuju, ale ten ho označil za vulgárního endomorfa, což si myslím, že sedí. Takový jako alien teda, jo? No. No tak xenomorf. Ne xenomorf, vlastně. Endomorf. A co to je endomorf? Já taky nevím, co je to. To je člověk, který má silnější tělesnou stavbu. Jo. Fakt? Já bych do toho možná bych endomorf je člověk, který má, jak jsi to řekl ještě? No? Já jsem se snažil být pánové, jako... Pánové, endoprotéza. Já bych to tady rád dokumentoval na jednom záběru historicky. První otázka z chatu, kolik má Drda brat? Typu je 3, takže špatná odpověď. My eyes! Ty vole, teď víte, jak působil ten fosforový útok v The Line, ty vole. Tak, takže to se... To se rád kouká na koblihy. Jo, on za to nemůže, on se nejde kouká. Dvakrát jsem se podíval na koblihy, takhle jsem dopadl prostě. Proto jsou tam ty ťukance, ty klikance. Tamhle někdo píše, že se mu plete zelená a hnědá, tak to nechci vůbec zacházet do toho. Ale jako Karel tady tím zeleným ukazuje, jak má skvělý zrak, ty vole. Prostě, vidí, ty vole, na tři metry tady. Tady se někomu plete zelená a hnědá. Vylezeš před baráka a řekneš, kdo mi podělal trávní, prostě. Ústy toho Toma Vilice, nebo jak se jmenuje, prohlásil, že na to nemají momentálně energii, talent a že to prostě není, jaký by to mohlo být. A že ani na další rejč to přesně nemá. Říkali u trojky 3/4 roku. Fakt? Před vydáním, si matně vybavil. Jo? No. Aha. To se říká, vždycky jsou takový ty taktiky, rozumíš? Oni to nedělají, pak to říkají, že to dělají. Mm-hmm. Jo. Před 3 lety taky říkal Lukáš, že nebude dělat Hexíbru, že jo, no, a najednou je tady prostě, že jo, prostě. Tajně na tom dělali 3,5 roku a pak prostě řekl. Ale tak jako to nemůžeš jako vynášet prostě všechno, ty jo, jako, už nikdy nic neřeknu. No a máš to, člověče. Já, když jsem tam v létě za nima chodíval, tak tam kreslili trojúhelníky, tak něco tomu chybí. No, pak jsi tam nebyl, to jsme kreslili čtyřčky. To se říká iterace, víš? Takže prý měsíc. Karle, no. V klidu. EverQuest, to je návrat velký značky, která možná bude nejlepším MMOčkem ever. Nebo aspoň tak se to snaží podat. Co si o tom myslíš? No já nevím úplně. Ty vole, teď si tady 2 minuty mechtal. Ne, tak já začnu, já si mě přerušil, já jsem o tom mluvil a ty si úplně no, přerušil. Musíš mluvit, když jsme na kameře, no, ne, když je trailer. Takže, den předtím, než Petr odjel svojí škodovkou s prošlou technickou do Polské lidově demokratické republiky, tak mě večer poslal na e-mail prostě odkaz na stránku téhletý hry. Já o tom vůbec nevěděl, že se něco takového dělá, prostě to poslal. A já jsem do 2 do rána prostě lejdil po netu a úplně říkám... Tam, ne, ty updaty, kdy všichni přišli o všechno, to bylo furt, že jo, to se nějak jako tam někdo mi říkal, ne, někdo mi říkal že prostě byl update, tam se říkal pracovně jenom updateu ve Star Wars Galaxy, se říkal update Zápotocký, že tam byla prostě nějaká měna, že jo, přepočítali všechno prostě. Na mě, že je to pořád to nejlepší, takhle, ta nejlepší volba. Petrovi rodiče podnikají v zemědělství, jsou to farmáři a v podstatě veškerý svý know-how mají prostě získaný z těch her, jo, simulátor traktoru. Proč krmějí krávy v kravíně prostě vysokozdvižným vozíkem? Protože prostě trénovali na simulátoru vysokozdvižných vozíků, že jo. Takže ona ta hra prostě má přesah, tyhle ty hry mají přesah do praxe, teda třeba pro některý lidi. 25 nebo 30 dolarů. No jestli chtějí lidi na něco přispět, tak by mohli přispět na, ne, na ne, ideový ne, ne, projekt. Ne, ne, ne. Já mám ideový projekt. Vytvořit... No, řeknic. Přicházíte o nejlepší aplikaci pro Androidy a Apple. Když by to někoho zajímalo, co to je, se zeptá a pak teda odpovím a je tak... Dobře, pokud někoho zajímá Karelovo aplikace a netuší, co by to mohlo být, tak... se může zeptat. Já jsem přihodil 15 dolarů na Carmageddon, protože jsem první 2 díly měl strašně rád a formovali můj vztah k autům a... A nechceš odpovědět? Na to, co jsem se teď ptal. Ale všimli jste si... Vyhejbá se z odpovědnosti, šéf redaktor. Jak vlastně Games.cz sází na to zaměstnávat a mít tady lidi, kteří jsou potomci někoho slavného. Grigarin.
Poláček, pradědeček. Co všiš, vole, jako co to je, vole? Muži v offsideu, drda. To je pravda, bach, drda, tylo. Ano. A olejník, no nic, olejník, já tu nejsem zaměstnaný. Já taky ne, ale olejník nic. Olejníkovi došel včera volej v Německu. No to došel. Karle, je tady dotaz na tebe. A já bych tě poprosil v mým zájmu, jestli jsem ti aspoň trošku za to stojím, abys to zkusil okázat bez spoilerů. Co říkáš na konec Mass Effectu 3? Nic. Nic. Tak děkuju, to bylo myslím velmi, velmi výrazný. Ještě teda tady je zmíněný Dobrovský, samozřejmě jako další z potomků slavných. A ten Max Payne, Petře? Hele, Max Payne, asi to nestihneme úplně, jako, respektive takhle. To bylo tak. Po akci, po té, co Petr Poláček dorazil na náš stánek, přinesl několik litrů své slivovice, tak ráno Jan Olejník vylezl z pokoje a řekl, ty vole, Karle, a musím říct, že v hotelu byla velmi malá, byl velmi malý sprchový kout. Bylo to takový intimní. A pověděl, člověče, on ten záchod není tak špatný, můžeš tu blít a srát zároveň. To jsem neřekl, to jsi vymyslel. Takže tvrzení proti tvrzení, něco jako Kalousek a Lesy. Liberix se ještě ptal, já už jsem teda dotaz... Tu na té komunikaci těch ostatních hráčů hledají se lidi do rajdů a podobně, jo? Takže ten onlineový, ten komunitní prvek, že ta pakáž se tam prostě druží, tam je samozřejmě taky, ale mě vyhovuje to, že 90% času trávím sám, když něco nevím, tak někde ve městě s někým pokecám, vyměníme si nějaký zkušenosti, tam je strašně zajímavý tvůj poznatek, to tady musím říct, protože jsem na tohle to narazil, nevěděl jsem si rady s questem, napíšu, hele, nevím si s tímhletím rady a ten člověk ti neřekne prostě, hele, udělej to a to a máš to vyřešení, ale ten člověk ti řekne, hele, když zajdeš tam a tam a tam, tam najdeš nápovědy. To znamená, co je strašně, co mě to v tu chvíli strašně nasralo, já jsem toho člověka okamžitě poslal do prdele, pak jsem si vzpomněl na náš telefonát a vlastně jsem si řekl, že to je na té hře strašně milý, že ty lidi vzali jakoby tu hru těch tvůrců za svojí a prostě nenechají ti prostě, neusnadňujem si, samozřejmě a upřímně řečeno, já oproti Honzovi jsem Secret World panic, protože jsem dělal prostě x další věcí, já mám odehráno čistýho času třeba 15 hodin, tenhle dobytek prostě 60, 70, jako jo. Ale co mě na tom prostě to první vplutí do té hry je v podstatě nějaký, jako prostě vytvoříte si nějakou postavu, nazvete si Vlasta Parkanová a začnete hrát. Objevíte se v nějakém... Přijedou policajti, chtějí vás, no, hrozný fešák, pihovatý kluk, ty vole, jako lusk. A pak jsem to hrál, tu hoďku, a přišlo mi to teda úplně debilní. A proto mě strašně překvapuje, že jak Karel, tak Honza, vy tady sedíte a budete Secret World následujících nevím kolik minut, hodin obhajovat, protože... ty vole. Takže to je něco jako palec nahoru, tak kupek nahoru. Ježíš, teď chci vidět čet, ne, chci ho vidět. Pro Secret World. Kluci... Karle, ne, jak moc jako to víš o tom EverQuestu Next? Co vím, no čtu to, co vy, prostě. Jo. A... Já neznám nikoho z těch lidí, co to dělají, prostě. No ne, tak jako jestli jako... prostě jako bys to mohl přirovnat k něčemu třeba, co existuje nebo neexistuje, nebo na co se v tom nejvíc těšíš. Mě třeba jako bere ten zničitelný terén, jo, jako jest... Ale to jsme četli všichni stejný. Tam nějaký kokot od nich tam říká, že to dělá tohle a tamhle to a propadnete se o nižší level a prostě normálně zdeformujete, vole, skálu prostě a uděláte novou jeskyni. Tyhle, jako... Jako z huby můžu říct, co chci, jako prostě, jo. To je prostě dokovat to neuvidíš prostě. No ty můžeš i na Twitter napsat cokoliv, jako. No, páne vtipnej, prostě má slavit dneska úspěchy, jo, po roce a půl dokončili obdélničky a dneska jdu na Steam prostě, tak tady prostě dělá haura. Ale jako, já když jsem se dočetl, že bude EverQuest, ne? EverQuest Next, tak jsem opravdu... Už to má blbý jméno, ty jo, jako. Ani ho neřekneš. EverQuest jako... Forever by bylo lepší. No bylo, no. Dalo by se to propojit. To nějaký, jako mohli to dělat třeba 10. Taková hipsterská hra. EverQuest Forever prostě, jo. Chodili by tam v pláťácích, v čiltovkách, hrála by k tomu taková ta vodula, folková muzika prostě. EverQuest Forever, ty jo. To by bylo boží. To bylo boží. Nicméně prostě zničitelný, formovatelný terén, o tom se tady mluvilo už mockrát, nevím kdy, ale už jsem to určitě někde slyšel. Nicméně, že
Nicméně, že jako tam je nějaká, tam byla to, co mě tam zaujalo, že prostě některé věci se prostě nerespawnují. Některá ta změna bude definitivní a prostě totálně změní to prostředí, jo. Že ty budeš jak kokot prostě s gildou, se spojíš s další gildou Martina Baka a pak se spojíš s Macurovou gildou a postavíte dohromady celý město. Prostě tohle tenhle model a to město nebude za nějakou podělanou zónou instanční, ale bude to město v tom reálném, v tom skutečném světě, kde ty hráči hrajou, nebude to prostě někde za nějakým loadem, ale tam to město postavíš a prostě při tom, že budeš stavět město, tak někde prostě nasereš nějaký jiný dementy a ty po tobě půjdou a budou na tebe útočit a nakonec prostě se může stát, že dementy úplně vyhubíš, takže prostě nějaký, já nevím, třeba Tomáš Smolík se prostě do té hry připojí po dvou letech a vůbec tu figurku, to NPCčko neuvidí, protože my čtyři jsme ho vyhubili, naše čtyři gildy prostě. Tak to je taková hra, která se jmenuje Angry Birds a která má hrozný úspěch, kluci, že jo? Lukáši, proč neuděláte nějakou takovou hru? Já můžu do toho vstoupit. No, je to tak 3/4 roku. Seděl jsem s Lukášem Macurou na obědě, kecáme o různých věcech a říkám, ty vole, řekni mi. A teď prostě to nemyslím nějak jako urážlivě, i když bych tě rád urazil, ale byla to jakoby zajímavá věc, kdy já říkám, ty mě řekni, jako proč, teď to Gyro je úžasná hra, bavilo mě to, je to fakt super hra. Jak to, že to Gyro není tak úspěšný, co tomu jako chybí, ty vole, jo? A on to všechno, ten marketing a ten fame a to všechno, jestli se na to pamatuješ, si nakreslil na ten pivní tácek takhle ten prak jenom. Tohle tomu přesně chybí. Jo, no. Jo. A o tom to je prostě. Mm-hmm. Že prostě málo kdy se málo komu podaří udělat něco, co se stane fenoménem. Prostě nakazit a vyhubit celý lidstvo. Jak ono se to jmenovalo? Mor. Mor? Se to jmenovalo. Ano, Plague Incorporated, myslím. Mm-hmm. Plague Incorporated. A jenom ta informace, jasně, že ti někdo řekne, ty vole, hra, už si to hrál, ale jak musí, už vole, já no, jsem vyhubil 4 miliardy lidí. Jo? A najednou si každý řekne, tak to zkusím, ty jo, protože ty vole, jako, kdo by nechtěl vyvraždit jako celou země kouli prostě ve hře. Jako otočit ten takže model. Říká, že Lukáš měl prostě dát ke Gyru příběh, že ten vrtulník řídí gynekolog a bude se bourat do mrakodrapu s tím vrtulníkem si měl, a ne prostě ne, hele, ale tohle je jako zajímavý příklad, jo, protože oni nedělali žádný marketing. No jasně, ano. A ani nevymysleli nic novýho, jo, prostě oni udělali kopii existující hry, která nebyla tak úspěšná, jo, takže jako prostě dílo náhody, no. Gyro. Hexí. Kdybyste tu hru nazvali Gyros, možná, a ne Gyro. No, tak by možná měl jo, úspěch. Jo, no, Gyros, jo, no, Gyros a prostě nelítat s vrtulničkem, ale prostě s falafelem, jo? Který si nehrál, protože si to neměl. Kdybych si teď měl koupit jako jednu z těchto konzolí, která odchází, tak já osobně bych šel do Xboxu. Já taky. Já bych osobně tyko nekupoval žádnou a počkal bych si před Vánocem. Bavíme se o tom, že si kupuješ, že si máš ne, volit. Teď, prostě, ale ne, i tak bych si počkal. Já bych si třeba teď asi spíš koupil PlayStation, ale počkal bych rozhodně pár měsíců. Tady je prostě daná možnost. Máš si vybrat jednu z těchto dvou konzolí a řeknout, kterou si... Ale já mu chci dát užitečnou radu. Ne, to není třetí variantu. To je jako Poláček, ty. Martin by si vybral. To není třetí varianta, vy jste hovedl. Ale vybral by si PS3. Končí země koule. Ale až na Vánoce. A zachráníš jenom tím, když ošukáš někoho ošklivýho. Jo, řekni. Roubík. Ty vole, fakt. A ty ale ne, prostě nikoho, jako ty do toho táhnou informaci. Já jsem neřekl, že bych si nekoupil žádnou. Takže ty budeš 4 roky čekat na to, než to ty hovada do těla. Ty jsi kretén. Jdeme dál. Já bych si vzal Xbox teda. Xbox. Jo. Sledujte taky Karla Drdu na Twitteru, protože ten postuje takové jako zajímavé věci ze svého osobního života. Ne, mě spousta lidí říká, že Karla už si musela smazat jako z Twitteru, že se to nedá. Jako. Není to tak hrozný, teďka jako není to tak hrozný, jako vyklidnil to, jak přišly ty horka. Jako bylo tam teda období, jako Karla. To se nedalo vydržet. Co? To ti pak, jako pak ti ten telefon snad zabavili, nebo... někde upad, tak se to jako srovnalo, ale... Ne, nechal ho na autě. Jo, nechal ho asi na tom autě, no. A tak ono je nejhorší, když se o toho převolejník, že jo, začnou spolu debatovat jako o něčem, to už by se opravdu nejradši vyhodil. Twitter je prostě náhražka ICQ, že jo. No, pro tebe jo, no. Dotaz na Martina Bacha Vždycky to vyjde prostě o trošku tmavší,
A jedno číslo jsme je jako, nebo prostě několik čísel jsme je zase třeba hodně zesvětlovali. Bohužel to pak se na tom tisku jakoby hrozně projevuje prostě, protože to jakoby vypadá to hnusně, to na tom vidět, tisku, že je to zesvětlení. Otevřené dílně nevědomých. Takže Družstvo je možný, má tiskárnu a tam se tiskne level. Tady máte ten náklad, pojďte za mnou. Ty vole, no to kytě. To mi neříkej, když to hodil stokrát, tak to ani jednou nechytil. Tak se to zabotí do břicha, vole, a už to nikdy neuvidíš. No, každopádně, takže je to možný, že jsou tma... Dobrý, proč ještě se tady bavíme, vole, tak to ukončí. My to tady celou dobu vedeme v takovém poklidném duchu. A oni se do sebe takhle pustějí. Ty vole, Alexander Hemala herního biznisu nechal záhovat, ty vole. Jedno 21. srpna. Uh-huh. To se něco stalo v dějinách České republiky, přátelé. No, si odjel do Kolína minulý rok. Hele, Končíme. Nejhorší zážitek z loňské cesty do Kolína. Když jsem odešel za 75 centů čůrat na toaletu, vylezl jsem ven a uvědomil jsem si, že musím znovu zaplatit 75 centů, protože se nechce kakat. Karel Drda, děkujeme, že jsi přišel, Karle. Kdyby čekovali, co máš počítači, kdyby ti čekoval Blizzard, co máš počítač, a koukli, hele, Gligar stahuje porno, pošlem mu tam nahatý potvory, ty vole. Tak jako... Tak, to... User-generated content. No, jako, no. Jako, tak to bych nechtěl vidět, některý ty boss fighty u některých lidí. Zmínili jste, musel si nad tím trochu jako přemýšlet. To, co vy dva jste říkali teď je, jako máš tady panáčka a takhle zmáčkneš šipku dopředu a takhle hrozně moc klikáš. A jo, a překážeš. Úplně, ale já jako... chci ve hře překážky, tak si kupuj ruský hry, vole, nejdou na instalovat, vole. Ale... Člověk, který byl v Jemenu, vole, v Sýrii, v Egyptu, tak myslíš si, že by se mu líbilo, ty vole, stvárnění pouště z Diabla, ty vole. Já vám budu říct. Na základě Diabla 3 jsem se rozhodl zaplatit si, ty vole, all inclusive v Egyptě, ty vole. Díky druhému aktu jsem dal vydělat cestovce. A ono to tam vypadá stejně. A ono, tam, no, ono to tam stejně. Tam ten Belial. Taky se nedá zoomovat. Ale co mě jako... Určitě zase myslej Titán nějakýho prostě... Doved bych si představit, že bych začal hrát onlineovku Diabla, jako jo. To si dovedu představit. Tak to už v podstatě můžeš hrát teď, že jo. Regulérní MMOčko. Hmm. To si představit dovedu, ale tohle, ty vole. Přepaduje projekt Koperníku, nějaký blázen ve fotbalovej, tyve, financuje vývoj MMOčka, tyve, nebo NBA, nebo co jste říkal? Basket, basket, no. Basket, to je košíková. To je košanda. To je košíková. Je to ten komunitní sport, to, kolektivní. Tyhle ty sporty nechápu, tyhle, tohle. Chápeš nějaký sporty? Proč vůbec říkáš? Sám mě podívejte, tyhle, jako, chápu, no, tak. Teď bydlím v Černoši. Můžu odbočku jenom, jo. Úplně nejhorší, co fakt nesnáším, tak jsou cyklisti. Dobře, Karle, děkujeme. No, tak. Děkujeme za přínosný, jako, přínosný vstup tady do naší debaty o počítačových hrách. To sedí, protože tady Giuseppe v chatu píše, já mám 16 a hry má prestávají bavit už teraz. Sem tam si dám i Raymana. To je super hra. No. No. Až už ne, s tím skončí už 16, jo, rozumíš. Teda. Jo, Ray, já myslím, že hraje za autistická obsačka. Rain Man Chronicles, ty vole. Čtyři líbí prsty, čtyři spočítají líbí prsty. To byla dobrá hra, ty vole, to bych si zahrál. To by si s ním chtěl vyšet. Nás na třicítkou by to bavilo taková hra. Ale u toho Diabla je to asi fakt jedno, no. Kdyby tomu všichni začali dávat, já nevím, 5, 6, tak si myslím, že to jako s prodejma nehne, no. Takže Karlova recenze vlastně... A není ti to líto teda, to byla ta otázka? Ne, mně to není líto, proč by mi to mělo být? Mě, bo, jestli je tohle pravda, to je... mi to sere, jo, protože to je prostě, to je jako firmy lezou vždycky do prdele novinářům, bo, a napište nám o tom a dělejte tohle, a pak když teda je hra, kde si řeknou, prostě nepotřebujeme ten mediální support, tak na novináře serem, tohle je fakt pravda, bo, to mě sere. No, jako, ale je to tak, no. Když na tebe přijde agresivní. Já když nemůžu nějakou pasáž dohrát, nebo mám nějaký problém, tak jdu do ledničky, namažu si chleba s uherákem, nažeru se, dám si kolu, cigáro, dvě a pak se k tomu vrátím. Protože...
No a pak to třeba dáš, prostě potřebuješ jako oddych od toho, no. To dělá asi mnoho z nás. Takže koukám, že hraješ samý obtížný hry. Karel je hodně hardcore hráč. To nejsem, no. Já jsem to už někde taky hrozně kumbál. A pak zase si připravil flašku a mohl si hrát dál. Jako. My jsme ve Foglu měli pet flašky, když jsme hráli Vovko, že jsme do nich močili, aby jsme nemuseli odbíjat na záchod. Tak ještě, že jste s tím nehrázali o tom tak navozem, tyvo. Jo, ve Foglu to bylo krásný. Tak, pojďme. Kejmel, kdy a proč se zdrdy stal Vojtíšek? Ty vole. Já jsem čekal, co tam bude jako za vulgární věc. Co mám říct, ten poslouchá nebo neposlouchá? Možná, jestli tam ještě pravisej. Možná, no, to vymyslel Petr Poláček, protože má nevlastní, měl bratra, on je z Jižní Moravy a žil na samotě a vlastně Vojtíšek Poláček byl jeho mladší bratr. Takže když prostě se řešil, já to řeknu asi takhle, dělal jsem v jedné firmě, kterou už samozřejmě Karel jmenoval v průběhu podcastu. Kde prostě jsem se zabýval hrama a chtěl jsem psát o hrách, tak prostě byla podmínka nepublikovat jinde, tak jsem se stal Vojtíškem. Vojtíškem jsem stal. Vojtíška vymyslel Petr, protože to je jeho nejoblíbenější křestní jméno, jak říkám, bratr z Jižní Moravy. Takže vy jste si se s Petrem blízko. Strávil prostě hodně času a tak prostě říkal, vadilo by ti, kdybych tě pomenoval po svým mladším bráchovi Vojtíškovi. Já říkám, ne, nevadilo. Vadilo by tě, kdyby tě pojmenoval po svým psovi. Takže ještě to mohlo být Karel Julča. Ne, nepřidal, přidal jsem Karlovi. Tak někdo tady hrozně zhřve a někdo tady... Já teda nezvu. Tak co kdyby mluvil Karel na chvíli, aby jsme viděli? Ale doladíme Karla. Vy se mi smějete, ale Hvězdní války prostě mě nabízejí projekci tomu, abych tomu věřil tomu světu. A pro mě ten svět je příjemný, skutečný, dokážu u něj relaxovat. Prostě Big Daddy, prostě já ve skafandru, co to je? Ježíš, ty se máš totožní s tou verlibou, co tam plula, ne s tím Big Daddy, vole. Podle toho s kustolem, ty vole, říkaj si, jsi kusto. Podle toho jsme Žáne Žaku. To je ten, jak plenil ty korálový útesy a pak to prodával na burzách. To je on, no. Akvarijní vlastně rybičky, jako... rozjel biznis akvarijníma rybičkama. Vlastně největší jako nepřítel oceánu. Přesně tak. Hrozný člověk. Dosolování moří prostě. Dosolování. Taková, prostě je to transport tycoon a není. Hmm. Je to... Teď se máš dívat do kamery tady s tím výrazem. Jo. Ta hra mne prostě nemile překvapila. Prostě nemile překvapila. Vážení spoluobčané. Jako já jsem se na to opravdu těšil. Já taky, no, bohužel. Třeba taková taková ty jsi to hrál na tom iOSu? Aha. Ne, potom co mě, no, těšil jsem se, taková potom věc, taková řek, věc, že to třeba, stojí. Taková věc třeba, ovládání, jako, chápu, že prostě na tabletu, který má 10 palců, se neodzumuju a neuvidím ten svět kompaktně a globálně, tak jako ho vidím prostě na velkém monitoru. Na druhou stranu, když si položit koleje od někud někam, tak už bych čekal, že vlastně ty koleje potáhnu prostě prstem, že si natáhnu koleje prstem, prostě to nejde. Je to všechno, prostě to jsou nějaký ikony virtuální na displeji a ty, na ty já furt klapu a prostě tak teď si naklapu 10 kolejí, kurva, ono to nejde, je tam skála, vole, tak šipka doleva. A teď prostě to spadne, protože to je Android, tak znovu, vole, načítáme, ne, musíme zrestartovat, dobrý, zrestartujeme, zapneme prostě, kde jsou moje koleje, ono se to neuvolnilo. A takhle prostě postupně jako buduješ svět. A pak uděláš tu přípojku od vesnice k vesnici. Já úplně si prdeli s penězma, vezmeš si úvěr, vole. A asi v tom, jak ve skutečném životě. Tak prostě. Pak máš ještě ten jako poslední, že jo, krok, kdy ten mobil ztratíš, že všechno je to v háji. To je další věc prostě. Já třeba, co prostě mě by se... No tohle je přesně hra, která by se měla cloudově ukládat na Google nebo na Apple. Vytvořit hru na iOS, která by to byla. Tak já, Toilet Tycoon. Já bych prostě chtěl udělat něco, víš, představ si 8 úhlů, matička, teď se ti ty úhly nějak jako padají, ty předměty, a ty to těla matička, máš roubek. Ale nevím, jestli takovýhle koncept už... To je ale dost odvážný, jako. Nevím, jestli to už nikdy neudělá. Ne, to je spíš do budoucnosti moc, víš. Jako to by dneska lidi nepochopili, to potřebuješ tak 15 let počkat. Pardon, já jsem chrochtl. Přetvorat s rezervou. Karle, nespí. Tak, ano, Elder Scrolls Online.
Já o tom nemůžu říct vůbec nic, protože mě bylo řečeno, že prostě do 7. se o tom mluvit nesmí, no, takže já vám řekl? Prostě neřeknu, tady Petr říkal. Jo, jo, tak to jo, no, to chápu. Jak jsem ti mohl něco říct, když se o tom nesmí nic říkat, vole? Aha, chytá. My jsme tady řešili, že mám říkat a cirka, že nemám říkat. A už jsem o tom řekl se Petrovi, jaký to je? No řek, já už jsem to bohužel slyšel spojně s Olejníkem až po. Takže už to jste porušil. Porušil, Olejník a Petr spolu jsou, ty budou ty zastřely, že na ně prostě přijde normálně nějaký noční Zentiva komando, nebo jak se jmenuje to studia, vole, Zenimax, vole, zastřílí, zase budu dávat brufeny, vole, že k tomu, vole, jako balení exkluzivní, vole. Jako mám, můžu něco říct nebo ne, nebo já nevím, jako to si rozhodni, ty jsi šéf, no, prostě. Nemůžeš, ne. Tak můžeš říct, jestli je to dobrý, blbý, bo, a to je tak všechno. Jako jde to. Fakt to jde, sedím u toho nějakých 6 dní non-stop úplně. A fakt si to jako užívám, tečka. Mám pár výhrad. Ty jsi přišel dneska do toho Fight Clubu, tady do toho studia a byl si úplně natlakovaný těma informacemi. Ano, a místo toho se budeme bavit o nějaký francouzský píčovině, která nikoho nezajímá, kterou ty si vyhrabal někde, vole, na Wikipedii. Nebo na Games, prosím tě, jo, tam se o tom píše, to je scénář, je z Games. Martine, pustí francouzský. Jo. Co? Martrt? Ne, Martrt. Jaký rododendron, nebo co jsi to říkal? Rododendron, no. Reroll je hra od bývalých zaměstnanců Ubisoftu, která se snaží, od Francouzů, nebo aspoň od možná z Kanaďanů z té francouzské části, teď přesně nevím, ale ta hra se snaží zreplikovat přesně planetu Zemi. No, no to tak úplně není. Ty vole. Tak prostě, tak o čem si teda máme, to bylo jediné, co na tom bylo zajímavé. Ale to je zajímavé, ale ano, jejich konečným cílem, jako někdy daleko v budoucnu, je mít v té hře ne jako repliku země, ale prostředí, v podstatě, který je na zemi. To je jedna věc. Nebude to hned z začátku. Takže až potkáte nějakého idiota v sepraném tričku Ubisoft a kompaktem, vole, tak fotí do super realistický hry v obrázky. Jo. Ten svetr možná mít bude, nicméně nebude mít v ruce kompakt, protože je to ukázané na tom videu, který nepokračovalo. Že to snímají pomocí kamerek s těma lítajícíma dronama. Což je mimochodem, to jako není jejich nějaký přínos. Tahle mapovali Matterhorn nějaký věci asi před půl rokem. Jo. Takže oni jenom vzali tuhle tu technologii, vlastně jako v tom promo videu ukázali záběry těch věců. Jako Američani pomocí dronů vraždějí Araby, že jo, no jasně, to je jako mě to ví. Protože to není to, nemá to ale být. Kdo dělá za každou cenu humory? Já jenom nevím, proč hrát hru, která vypadá fotorealisticky. Nemá vypadat fotorealisticky. Jejich cílem je mít prostředí, které působí přirozeně. To neznamená, že prostě když ve skutečnosti existuje odolená voda, takže v té hře taky bude odolená voda, chápeš to? Tak to já to nebudu hrát. Tak to nebudu hrát, bude tam vaši, do vaší, jako hrát nebudem. Jo, snímají to prostě po kilometrech čtverečních, takže jim to může trvat několik tisíc let. Proč prostě nevezmou databázi Google Earthu? To záleží přesně. Nenapálej to takhle. Street View prostě, no, to už Google má, že? Ano, ale ano, určitě něco takového použijou. Když budeš chodit v té hře, budeš mít všechno rozmazaný, vole, protože teď jde o to, kolik těch blbců z toho Ubisoftu vyhodili, jestli vyhodili dva, vole, tak to budou dělat 4000 let. No a jako taková hra nezní ani moc zábavně. Co to bude? To je to RPG? Je to onlineovka, survival taky, ale prostě. Takže fotorealistický Secret World prostě. Prostě jako dojít z Prahy do Vlašimi ti bude trvat stejně dlouho v té hře, no, jako v realitě. Ale to je přesně to, o čem ty. Quest, běž a zabij Jelena, je u Vlašimi, to je přes, tam 20 to je hodin. Přesně to, o čem Karel vždycky brečí a vzpomíná na ten EverQuest, jak to tam prostě všechno fungovalo. Jak musel dlouho chodit, jak čekal na trajekt. No jo, přesně, všichni to známe, všichni to slyšeli, že ano. Takže já prostě budu hrát tady hru, která se bude mít nějaký čekání a tramvaj. Povědi, dojedeš metrem, vole, do zidolený vody. Čtyři vyhozené z nich počítač a budu znovu čekat na metro. A budu stát na starý Benešovský se svým paňáčkem a kolem mě projde auto. Ale bach, vole, ty jde domů. Jo, takže jsem tě teď vůbec prostě nepochopil. Ale asi to bylo vtipný. Já jsem vůbec nepochopil, kam tím míří. Já jsem nikam nemířil, já jenom říkám, že prostě, jestli to je onlineovka, tak prostě, co budu dělat jako na přefocený země kouli, to půjdu pěšky, vole, na Sibis, nebo. A po cestě umřeš. Proč to?
Protože si nerozděláš bohýnek. Jestli budeš chodit v realistickém čase, tak on se o tom nic moc neví. V realistickém čase, v realistickém nějakým realistickém poměru, a takže myslíte, tak toho že moc nenachodíš je jenom... prostě. Já nechodím pěšky. Takže celý ten projekt je jakoby udělán jenom proto, aby vytáhli z někoho prachy. No jo, vypadá to, no, aspoň já to tak vidím, jako, protože to je blábol. Z jakého důvodu předělávat nebo jako nafocovat zemi nebo používat jako fotky, prostředí, Petře. Petře, zjevně si proto nadchnutej, protože první fotky dělali tam ty vaší prdely, prostě u dálnice, ale co bydlíš. Proč to dělat tahle složitě, když si můžou vymodelovat to prostředí ale jako bez těch fotek? Vůbec neoponuje, vole, tak do něj než... Já poznám Petra, když je na straně. Jako je na straně, protože tady někde se těší na to, až to vyjde, až bude v reálném čase chodit na Opatově, vole. Ale... Já tuhle hru vůbec rád nebudu, protože online... No nevyjde nikdy. Většinou vůbec nezajímá. Tohle nikdy nevyjde, to není pravda. Já, jo, tak. Já jenom si nemyslím, že by to byla nějaká, že to má, že cílem těch vývojářů je vytáhnout zlý prachy, jednak už ukazují i na tom videu, učej prototyp a jednak ty ostatní plány, neříkám, že zní nějak extra atraktivně, ale zní to zajímavě. Oni třeba počítají s tím, že by ve hře mohl být 24-hodinový cyklus. Znamená, že by to fungovalo, že prostě když přijdeš večer domů... kdyby upíři vylezli jenom prostě tam při západu upíři. Slunce... Řekněme něco, vylezlo při západu tohle, slunce, tohle, třeba, to tohle by mělo být, tohle by mělo být v onlineovkách normální, bez ohledu na to. A tam to je akorát zrychleně, ne? No ale to já nemám rád, tohle prostě já, jako ten realistický... Ten re-roll přesně hra pro tebe, čověče. Budeš čekat 12 hodin, než zapadne slunce, ty. No ne, prostě bude to hrát jenom až přijde z práce, že jo. No to bude pořád tma, že jo, on dostane quest, že musí zajít někam do obchodu, který odvírá jenom ve dne. Já si vždycky někde pohádám, vyrazím a pak můžu hrát dopoledne. Ale kdo umrání v tom, aby teda vyrazil třeba do Austrálie, aby hrál jako, když bude hrát večer, tak aby tam měl světlo. Na jachtě. Nikdo, no před třeba, může. Já nejenom, že... All is lost, nebo starý stopem, Karel Drdat. Je. Stopem je to jedno, každopádně máš tam několik... A v nich fakt je jako předělat celou země kouli. No tvrdí, že ano, ale tak... Takže tam fakt bude vlačit. Ale ne. Hele. Tak si oponuješ prostě sám sobě, ty jsi opozice sám sobě. Já jsem ti říkal, že... Tam, takže vlašim není součástí našeho univerza, protože tam nebude. Já jsem ti řekl... Že říkal, že tam bude. Řekl jsi, že tam bude celá země koule. Já jsem ti řekl, a opakuju to ještě jednou, protože zjevně to k tobě nedorazilo. A už ho nezlob, hele. Ty jsi řekl, že tam bude celá země koule. Tak já jsem se řekl, slušně tam zeptal, tak jsem se slušně zeptal, jestli tam bude Vlašim, protože jsem si doteďka myslel, že Vlašim je součástí naší planety. Tak zjevně není. Takže teď, Martine, prosím tě, můžeš mě říct, odkud vlastně jsi? Můžeš nám říct, odkud jsi? Prostě, mluvíš česky? Je tam odolená voda? Ne. No, tak odkud seš ty, tak vědele. Asi zprdávo, já nevím prostě. Tak co se tady do mě nějaký Francouzi naváže, prostě. A já nemám ještě hotový plot a jestli uvidím, jak mě chodí prostě s dronem prostě do hry somrovat na můj pozemek, tak je zabiju. Tečka. Další téma. Tím, co bych... Máme teď to období, kdy se v podcastu často bavíme o různých dungeonech a Starcrawlers... Já když se na to jako nesoustředím si to říct, tak to řeknu špatně. Starcrawlers je dalším dungeonem, který tam zatím nevyšel a Karel, když tady viděl ty záběry z té sci-fi lodi nějaký vesmírný a já vůbec nevím, věcí, o čem to je. Já tak jenom říkal, prostě že říkám, proti tomu řekneme já mám tyhle, něco špatného, tenhle ten žánr mám docela rád. Takže teď už nikdy se řekne. Tak, já nevím, co k tomu mám říct, já prostě odmítám, aby se na tohleto téma jakkoliv žertovalo, protože tyhle ty hry můžou být ultimativní sračkou, ale současně to může být prostě neuvěřitelný překvapení. Ku příkladu, já jsem dělal pro jednu firmu, která dělala takovou jako sci-fi strategii, kterou nerozeběh nikdo ani uvnitř té firmy, vole, kromě jednoho vývojáře, vole, a... Pak máš hry, které rozběhnou všechny a pak to lidi baví, že? No, to je hezký, Kájo. Já napíšu, hele, co je to? Olejníkovi to rychle hnedka předává Petře. To bylo jenom nám. Mohli jsme si povídat o Elder Scrolls, ale protože se bojíme Muhammada Mursího, vole, tak prostě si povídáme tady o nějaký hře, vole, kde, vole, která je ve tmě. A teď si ty do držky, jako. Co? No, protože si řekně... No. Dobře. Myslím, že by se mi to líbilo, no. Jo. Ty vole, neříkej slovo Dungeon Keeper, nebo tady dostanu cholerický záchvat. Já jsem neřekl ani jedno, já jsem řekl Kingdom Come, ty vole. Asi takhle daleko od Dungeon Keeper.
Takhle se Karel přihrává svá témata. Tak Dungeon Keeper, Karle. Dále. A ne, ale tak ne, že odříkáš tu recenzi, vole, celou. Je to sračka, přátelé. Je, už od pohledu. No a tak to je to takový prostě... to jako 40 mě, hodin čekal, až se mi postaví. Přátelé, dělí znělku teda, ding-dong, jo, minitéma, vsuvka, Dungeon Keeper na mobilech. Zavoláme Macurovi ještě? Zavolám, můžeme udělat telemost Macura. Přátelé, ten, kdo prostě udělal Dungeon Keepera pro mobily, měli by popravit jeho s jeho rodinou, dětma, sousedy, v činžáku případně vzít celou ulici. Každý, kdo se ho kdy dotknul, a neměli by, z 10 let, tak popravit. By neměli vyfotit do rejrolu. A mě tak. Nevadí, že ta hra vypadá prostě jak přebarvená píča. Mě teda vadí. Mě to nevadí, mě prostě... Prostě ty jsi netolerant, ale mě vadí prostě, že, ale skurvit tak nádherný koncept prostě úžasný hry prostě mikrotransakcema, jako je svinstvo prostě. Je to fakt svinstvo. Najde takový to, jako nakliknu se, aby se postavila kopka pro impy a on mi to napíše za 23 hodin reálního. No, je to tenhle ten model prostě. Bohužel to není jenom posraný kopky pro impy, ale jeden pomrdaný čtvereček, prostě když děláš chodbu, vole, trvá třeba 10-15 minut a prostě... Takže prostě velmi rychle utratíš. Takže to vzali teda z hodně špatného konce. No, vzali to z toho biznisového konce prostě, no. Čau, já ti prdel, máš si prej sednout ty. Kouká ti Dungeon Keeper. Kouká ti tvůj dungeon. Řekni to, ať si se... Srdce dungeonu. Ne. To bylo vtipné. Plíčka tě lové, on zrudnul. To mě pobavilo, to je vtipný, ty vole. Tady vole. Volení čurák. Ty vole, já to teď viděl. Já se tam nedívám, byla. Já se tam nedívám, vole. Já se někdo tam bude se je příště. Já ne, vole. Nikdo mi píše, že je to farebné. Je to farebné? No. Na Slovensku... Ale nosil bílej oblek, s tím souhlasím. Nosil bílej oblek, přesně tak. Tak jsme tady všichni měli černobílý televize, je, že jo? No, je, v době. No počkej, ty si děláš srandu, ale my jsme teda fakt museli mít černobílou. No a tady ten, kdo se ozval, výborně, tak to je vexlácká rodina, která si nakradla na jet na barevnou prostě. Takže my čtyři tady jsme jediný poctiví prostě, jejich rodiče dřeli prostě ve fabrikách, vole. A tady máme prostě tatínek velvyslanec někde, vole, barevná televizka, vole, Junost, vole, barevnej, že jo. Děkuje, Farič Tarmanče, kde? No, čau. A samozřejmě Karel Drda, etalon gentlemanství, slušného chování a... Takový Marek Dušín, český jarní sen. Že? Krásně si to řekl, Petře. Já tady chvíli to budu moderovat, než se... Takže teď vlastně platíš peníze za to, že to je dobrá hra, nemáš to čas, ale jako i tak to platíš, protože... Jako podporeš dobrý kvalitu, jako. Protože jednak na to mám a chci, aby věděli, že na to mám. To je prostě takovej i-mecenáš, jo? Podporuješ ty projekty, aniž by se hrál, jako, to je super. Přišel někdy s nějakým takovým jako obchodním modelem, že bys neplatil jakoby paušálně za čas, ale za odehraný čas? To jsem nikdo ne? Neví. Mě se třeba Karlovi dost hodilo teď, jako. Jako? Saše ušetřil. Říkám, protože, pokud by tu hru programovali český taxikáři, by to bylo dobrý. Nebo ne za odehraný čas, ale za získaný level. Víš, jakože čím víc obsahu, čím víc splněných questů, tak by se ti to pak jako na konci měsíce bylo zúčtování. Prostě, ty ses tam jenom flákal někde, tak ne, to máš jako za pár. No, přesně, čím naopak, že? Neprávět mě naopak. Kdo se fláká, platí. A když makáš, chodí všecko tak to za darmo. No, ale ten český model byl přesně opačný, takže lidi by byli motivovaní k tomu, bej na tom prvním, pátým levelu prostě. Nikdo by nechtěl se dostat. Ne, já si pamatuju, no je to pravda, jak jsem šel na konzert Bovýho v Praze, ty vole, protože tam měl hrát Morrissey. Že? No ale oni se rozhádali, že jo? A oni se rozhádali a prostě říkali, bo je ten Morrissey, dobrý, ty vole. Jako předkapela Morrissey? No jasně, Morrissey s ním měl půlku turné. No, a pak se rozhádali toho, kvůli penězům. No. A místo toho prostě zhasli světla, na pódium vlez Ivan Král, já si říkám, no do prdele, tak, chápu, tak že... jsem se otočil a šli jsme do hajzlu. Jako Ivan Král jako je hodnej, milej pán, ale chápu, že Morrissey, Ivan Král to úplně ne. Jako já to klidně řeknu, ale... není, jako já jsem šel na Morrisseyho a ne na prostě... člověka, který hrál nějaký 17. housle. Škoda, že, škoda, že král, že mohl zpívat Heroes právě od Bovýho, že by tam zpíval jako I Will Be King.